Bromera, 15 minut BMX kolo a to je tady to. Ale jdeme hrát. Doufám, že se vám líbí písnička v pozadí. V pozadí je to od NKS, od No Copyright Song, myslím. A je to No Copyright Song, takže to je bez copyrightu, track copyrightu, takže by tam neměli být autor práva v tom videu. Pokud budu chtít, tak to bude 15 minut teda. Jo a taky podle toho, jak se vám to bude líbit. Když taky, jestli se vám to bude líbit, tak to napište dolů do komentářů. A nebo mi dejte vědět, že mi dáte like. Jo? A když uvidím, že máte o tu hru zájem, někteří z vás, nemluvím o Dominikovi ani o Tundovi, o tom nemluvím už vůbec, protože si dávají dislike sami od sebe. Tak ty ostatní se mi opravdu odbírají, tak jestli se vám to líbí, tak si můžete dát like, tím mi dáte najevo, že chcete další díly. Víte? Ne, že vás odbírám, ale že když mi dáte like, tak mi vždycky, ale vždycky dáte najevo, že se vám ta série nebo ty videa líbí a že chcete další díly, víte? Aha. Tak neslyšíte nějaký šumění, protože to by bylo strašné. Jo a mimochodem dávám písničku do pozadí, protože tady ta písnička je nudná. No, ani není písnička, protože jenom nás tady blbnou, skážou a reálně nás tady skážou ty kola a všechno. Ale víte co, tuto video bude takový ukázkový, aspoň 5-minutový. Tady mi to dává práci, co editovat. No jako ne, že by byl jiný, ale nemám počítač. Takže, no mám počítač, ale bez internetu, takže si to budu muset přetáhnout do máminy počítače a tam to budu muset vydržet, protože je to strašně, ale příšerně speká u mámy. Je to příšerný, jo. Tam tak se to seká, to by nevydržel ani nějaký čokl, nebo něco to by nevydržel. Asi to příšerně seká u mámy. To neutáhne ani manžel. Ani lidi často leží. No to už nikdo. Takže lidi, co tam chtěli hrát Minecraft, tak se to sekne hned při načítání. Za to ten můj s tím nemá absolutně žádný problém. Akorát, že byl v opravně, takže tam nemám absolutně vůbec nic. Takže všechno, co jsem tam měl, tyto všechno důležitý, tak všechno se tam musel stáhnout znova. Jako třeba Minecraft, CSGO, OBSGO nebo Broadcaster a to je asi tak všechno. CSGO, Minecraft, Broadcaster nebo to OBSGO a asi tak všechno. To bych potřeboval důležitýho. Já jsem tam zase tak nic důležitého neměl. Minecraft by měl si stáhnout, protože kupovat už si ho nechci. Držovou mobile. Já to taky tutorial na YouTube, ale od Tondy. Jo, wow, dojedu tuto kolo a tím se ukončím. Okay, good enough.
Toto bylo líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte like, pokud byste teda nějaký rady, napište koment a čau.